Čau lidi, já vás vítám u prvního let's playe ze hry Minecraft a můžeme jít na to, takže jdeme si vytvořit svět. Jméno mu dáme třeba prase. Dobře, dáme tady, můžeme zapnout všechno. Máme ho vytvořit. A jak se vytvoří, tak já se vám ozvu. Takže zatím ahoj. Tak, jsem zpátky. A můžeme jít hned na to. Tak, vezmeme si sekýrku, pokácíme to tady. Tak. A můžeme se vydat. Je, kravičky, super. Takže to bude dobrý. Pojďme. No, no. Super, zatím mi z nich padá v kůže, tak je to dobrý. O, jsem. Kde je? Tady. Kvůli ní musím jít tady do vody. Fůr. Hrozné krávy. Nemůžou chvilku postát. Ani chvilinku. Tak, utvoříme, tady dáme ty věci. Tak, to si dáme tak. A jdeme na další krávy a na prasátka. Jinak tohle bude asi klasický, normální první díl. No, kde si postavíme dům nějaký. No, super, že nalezlo. Ne. To byl creeper. Já mám rád creepery. Ještě si tady nastavím na easy obtížnost. Aby zatím nebudeme nějak hrát moc na obtížnost ze začátku. Spíš až později. Tak. Tady trošku kamínku natěžíme. Výborně, ještě trochu. Výborně. Vytvoříme pec. Ano, super. Výborně, chybí mi dřevo. Pořád mi něco chybí, to je hrozné. Tak teď pokácím strom. Tak. Dobrý, to stačí. A jdeme zpátky. Tak a jdem na železo. Super. Výborně. Tak ještě bylo tady. A ještě to bylo někde uhlí, kdybych věděl kde. To je divné. Bylo tady uhlí. Ne. Tak to se mi asi zdálo, ale uhlí je tady. Super. To tady prozkoumáme. Trochu, jestli tady není nějaké uhlí. Super, není tady žádné uhlí. Ještě jsem tady nechal torčku. Sakryš. Tohle to nevadí. To je jedno. Najdem jinde uhlí. Tak uklidíme tady nějaké věci. A jdeme. Doufám, že najdu nějaké vhodné místečko. No, možná jsem ho už našel.
Tady to vypadá celkem dobře. Tak, tady budu šut gamy. Zasadíme tady. Výborně. A tady by mohl být třeba domeček zatím. Na to si dáme tady. Ano, na to si dáme klej, určitě. Kopeme tady, hezky. No dobrý, mohli bychom si najíst. Výborně. A mohli bychom někde najít ovečky. Kolik jsme mali? Tak, tady to kopem, tady to kopem. A dáme si sem takové věci. Tak, jedna, druhá. Jo, dobrý, tady to určitě bude, ano. Tak. No a jdem se podívat po nějakých ovečkách. Jestli tu nějaké vůbec jsou, asi ne. Co? Ovečky? Jste tu? Někde? Super. Nejsou. To jsou lagy. No, to nevadí. Tak si tady máme ty kravičky zatím, ale uvidíme. Výborně. Pojď sem. No. Zlá krávo. Asi v příštím díle ten najdeme ovečky, nebo nevím, jestli za kamerou je možná najdeme. Spíš já je najdu za kamerou, to je jedno. Tady je slepička. Potřebuji. No. Tak, dobrý. Najíme se a jdeme domů. No spíš to vypadá jak jeskyně někde v pravěku, ale to zatím nevadí. To se vyřeší až někdy příště. To dáme takhle. Výborně. Jo, tak. Aha, tak jo, dobrý. Jdeme sem dveře. Dáme si sem tohle. No spíš bychom tam mohli dát dovnitř, aby nám tam nic nevlezlo, nic zbytečného. Jo, výborně. To ještě odstraníme. Nějak to odstraníme. Výborně. No jasně, jídlo si dáme do čestky, pak umřu hlady. Tak. Nevím, nevím. Bude muset jít hledat ty ovečky, no. To bude špatný, to bude špatný. Hop, hop, hop. Vyskáčeme a podíváme se po ovečkách. No, asi tady nebudou, ale to je jedno. No, výborně, nic nevidím. Tak aspoň skočíme.
Tak. Tady ještě natěžím nějaké dřevo. Výborně. Výborně. To bude stačit. Chci ještě najít nějaké semínka na zasadění. Výborně. Jo, dobrý, to stačí zatím asi. Ne! Kruci. Ach jo, já dneska smůlu. Ne, já mám dneska smůlu. Ani nemám u sebe krumpáč, výborně. Dneska se ti daří opravdu, to je nejlepší den v Minecraftu. Super, je noc a já nemám postel. A začalo pršet. Super, velice, velice, velice dobré to je. Naprosto. Naprosto nejlepší. Výborně, ještě mám nějakou hlínu, i to, tak to hodím sem domů. Vykraftíme si. Kde mám zas to dřevo? Ach jo. Strašné, to je strašné. Ne! Ne, já ježiši, já jsem dneska úplně zmatený. Naprosto. Hrozné, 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 hrozné. Tak aspoň si udělám něco super. Aspoň budeme mít tu školičku hotové. Všechno, výborně. Ještě zasadíme tady šukerky. Výborně. Výborně. Výborně, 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 výborně. Je to výborný, výborný, výborný. Není to výborný, je to špatný. To špatný, je to špatný. No, a to by bylo asi pro tenhle díl všechno. Snad se vám líbil, pokud jo, tak dejte like. Pomůžete dát i odběr. A asi do příštího dílu najdu vlnu a uvidíme. Takže zatím se mějte a někdy u dalšího videa. Čau.